Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z Hearthstone. My dokončíme dneska naše solo adventure z Blackrock Mountain, protože se otevřelo poslední křídlo, kterým je, sedeme dolů, The Hidden Laboratory. Jo, dobře, jasně. Čtyři zase, čtyři bosové. Tím prvním, co máme tady? Oh, Nefarian. Prvním bosem je... My inner sanctum is guarded by the most powerful defense system imaginable. OK, dobře. Nejlepší obranný systém. Omnotron. Co má za hero power? Hero power activate Arcanotron. Dobře, OK. To by mi možná něco mělo říkat, ale asi mi to nic neříká, protože Blackrock vlastně ve Vanille jsem tyhle ty raidy nechodil, takže mi to nic neříká. Co si ale vezmeme? Co si vezmeme za zadek? Opět přichází, teď jsem mám už dostavený tak trochu ten deck za Huntera, nevím proč tady mám agro, protože to není úplně agro. Měl to být rush deck a je to spíš kontrol. Hunter, což vypadá fakt divně, ale evidentně to funguje trošku. Nevím, to je jedno. Grim Patrona? Nebo Zoo? Dáme Zoo a uvidíme, co to udělá. Zoo, zatím se Zoo Lokem jsme měli docela dobrý výsledky, tak proč to neskusit? Proč to neskusit ještě jednou aspoň? A pak můžeme, když tak proházet, a dát tam Variora nebo Mága. Uvidíme. Omnotron Defense System. OK, co máme za karty? Nevím, jestli má teda Omnotron obranný systém nějakou duši, abychom ji získali. Tak, tohle zahodíme, necháme si Hunted Creepera a Taunt Skojele. One drop, tak aspoň budeme moct něco vyložit v prvním kole. Rizu Sergeant. Jsem zvědavý, co to umí teda tenhle chlapík. Coin? Hero power? Aha. OK. To má. Šup. Oba hráči získávají spell damage plus 2. Spell damage plus 2. To mi moc nepomůže, protože tady těch kouzel moc nemám. sakra. Zahrajeme vlka nebo Abyssu seržanta? Vlka asi ne. Vlk je lepší. Zbavíme se ho. Tak. OK, takže to je mech deck. Fillen Emptyman a Crystal. Oh, to není... To je hnus. A cože? Kolik to ještě... Tak, zahrajeme si Abusive Sergeanta. A Haunted Creepera. Asi jo. Bum bum. Bum bum. Bum. Těhle se musíme zbavit. To je jasný. Tohle to tam můžeme nechat zatím, ale těhle se musíme zbavit. Zvlášť tohle a tohle, protože díky tomu bude moc hrát mechy daleko rychlejc. A protože jsou levnější. Tak to uděláme takhle. Tohle sejmeme. Sejmeme i tohle. Voláme pavoučka, protože když ho zabije, tak z toho máme dva další pavoučky. A ono nezabije. Dobře. Bude to chtít nějaký karty. Ty vláho, mně se nechce hrát, ale Defender of Argus na jednoho pavouka ještě ke všemu.
A to taky není zrovna dobrý, tak dáme ještě jednoho pavoučka. Knife Jugglera bych docela bral. Oh, Toxitron, cože? Co to umí? Na začátku svého kola udělej jedno damage všem ostatním minionům. Sakra. Silence? Máme silence. Ještě jsem si říkal, že bychom mohli pomocí Defender of Argus zabít, ale to není fair, on může hrát dvakrát v tom kole. To je docela hnus. Ne, on ho vrátí. To je parchant. Co? Já mám silence teďka, tam mám jenom jednu slovíčku. To je špatný. Tohle bych zahrál, ale přijdu o všechno v podstatě. To je permanentně co? Toho musíme zabít. Ale já se musím prvé dostat přes tohle. To bude docela potíž. A tohle je 5. To mi na to nevyjde, jo. To je špatný. Ale zahrajeme to asi takhle. Bohužel, co se dá dělat? Ale budeme to muset zahrát takhle. Nemáme vůbec žádný karty, což je nádherný. Co zase umí tenhle parchant? Všechny kouzla stojí o 3 méně. To je taky super. To je taky parádní. Wow. Hohoho. Oni stojí o 3 méně, ale budou stát opět více. Takže vlastně o 2 více. No, teďka otázka. No tak tohle zabijeme pavoučkem, to je jasný. A vytradujeme tohle. Tutu. Proč ne? Nemáme se jak... Kolik můžeme udělat vůbec damage? 2, 3, 4, 6, 12. To je furt tak jakože... Pachní. Uděláme to takhle. Máme nějaký board. Tohle se musíme zbavit. A tady ten Toxotron. To se taky musíme zbavit. Musíme se toho zbavit teda docela hodně věcí se musíme zbavit. Já nemůžu zabít tohle, ale můžu, no, pomocí tohle, ale pak zase přežije tohle, to je špatný. Jo, dobrý, fuj. To jsme našli. Teďka tohle použijeme takhle. Tohle už nezabijeme, no. Nebo zabijeme, ale přijdeme o tont. To je prostě... V jednu mane jsme na tom špatně a... Co se stane, když udělá jednu damage všem? Přijdu o tont a všechno bude na jednom životu.
což není úplně ideální. Takže ho co? Takže ho musíme v podstatě zabít. Úžasný. Se Zulokem hraju kontrol. To je bomba. Co je to on, co jsem... A kdykoliv hraju kartu, tak on tomu udělá 2 damage. To je ještě lepší. Ne? Whenever player plays card, Magmarum deals 2 damage. Aha, to them. Jako mě, já myslel, že té kartě. No dobře. Tohle se prostě musíme zbavit, no. A zahrajeme Loteba. Teď máme poměrně silný board. Ale to může být tady do Aleluja. Furt prostě... Docházejí karty. Furt se bránit jeho útokům. Dva Flame Impy, to je krásný. Teďka hrát Flame Impa. No nevím. Problém je, že to v tomhle deku nemám žádný AOE, no. Nemám žádný žádný board removal nebo něco. Zahrát Flame Impa budu na 13. To je 7, 9, 11. Mě docela zabolí. Uvidíme. Uvidíme. Ty je ten, co dělá všem. Aha, no jasně. A druhej. Tak jo. No, netont. To je dobrý, tak to je. Už je v podstatě prohraný tohle. Hele, so far. Možná to není, no. Co si uděláme? Nerubien Egg. Nerubin, jak toho moc neudělám. Ale proč ho nezahrát? Já ho potřebuji zabít, abych se dostal na face, ale já ho nechci zabít, protože si dobře ničí vlastní board. Tak to zatím uděláme takhle a zahráme i toho Flame Impa. To je zase na ty kouzla. A zase tenhle mech. To není dobrý. Knife Juggler. Tak kdybych zahrál dvakrát Soulfire, myslíte, že mi to první Soulfire nesebere druhý Soulfire? Sebere. Samozřejmě, že sebere. A tohle nefungovalo. Tohle nefungovalo, ani by to nefungovalo. Takže Zune E. Mák by nebyl špatný, ale zkusíme Variora a pokud nepůjde Varior, tak půjde Mák na řadu. Šup. On the throne defense system activated. No, možná to bude jen ta death, to Victory, s tím si úplně nejsem jistý. Na prd. Dokážu si představit lepší začátek. O hodně lepší začátek si dokážu představit. Vždycky hraje Coin Hero Power. No, kdo by to nehrál, že jo? Mm-hmm.
Co on má? Vlastně tenhle ten první. Spells damage plus 2. Má on vůbec nějaký kouzla? K tomu jsme se vůbec nedostali, že jo, jestli má nějaký kouzla. Já nemám třetí kolo v podstatě, co hrát. Ale nebudu zjišťovat, jestli má kouzla nějaký. Nechce se mi to zjišťovat. Nechce se mi to moc zjišťovat. Ale máme třetí kolo, dobrý. Tak to uděláme takhle. A ne, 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 ne. A, dobře, face. Face. Toho jsem chtěl použít na něco úplně jiného. A tohle tam teda nebudu Grim Patrona. Grim Patrona do něj nepustím. A zahrajeme si. A zahrajeme si to takhle. Tak. A zahrajeme si Acolyte of Pain, aby jsme měli nějaký ten draw. Tak. Toxitron. Teď to zase naskládá na tu. A ne, Flame Cannon, ne. Oh, OK. Ne, on má druhý Flame Cannon. To je hnus. On to dělá na začátku svého kola. Na začátku svého kola. No, nabízí se buď to hrát Emperor Taurisan, nebo Grim Patrona plus Inner Rage, budou dva Grim Patroni a přijím, jakmile udělá tohle, budou čtyři Grim Patroni. Pak bychom mohli ještě zahrát Frothing Berserkram, to vůbec nebylo špatný. Tak to zkusíme, schválně co to udělá, to mě teda opravdu zajímalo. Everyone, get in here! A nebo bych mohl dát další ty Grim Patrony, abych měl spoustu Grim Patronů. Toho jedno mi to teda zabije, no, bohužel, ale budu mít čtyři Grim Patrony. A pak budu mít 8 Grim Patronů a budu mít spoustu Grim Patronů. Everyone, get in here! oh, sakra. Jo. Jo. A ještě si dáme to. Tohle zabijeme. Frosting Berserker trošku naroste. A bum, a bum, a bum, a bum, a bum. A když mi zabil Unstable Ghoula, což je tont, tak udělá jednu damage všem a máme zase plný board Grim Patronů. A myslím, že teďka už kašleme na to, co on má, protože máme kolik? 4, 7, 10, 17 je mrtvej a my jsme úplně nadmíru spokojení. Já tenhle deck fakt zbožňuju. Ten je super. Volcanic Drake stojí o jednu manu méně za každého mrtvého miniona, který zemřel toto kolo. Dobře. Tak, druhý boss. Druhý boss odměna je Blackwing Corruptor. A je to Meloriak. Passive Hero Power. Pasivní zase. Aha, kdykoliv zahrajeme miniona, tak mu otočí útok s životem.
To by se dali vystavit zajímavý deky s tím, ale to se mi opravdu nechce teďka stavit ty deky. Takže jedeme dál s Variorem. Tam, co tam jsou takový ty zajímavý minioni, který byste si přáli, aby měli život a útok obráceně. Možná ten, možná třeba ta želva 2.7, by byla 7.2 želva. Šup, něco zajímavého. A dá se to. Ještě sekeru, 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 sekeru. Tak ne. Aha, dobře. Chudák. Oh. On má charge, to není fair, cože? OK. Máme sekeru. Sekeru anebo Cruel Taskmaster. Co se sekerou? Zabijeme sekerou jednoho chudáka 1-1. Cruel Taskmaster udělá to samý a pak možná ještě přiláká ty další. No, přijdem o buff v podstatě, takový bonus. Ale jo, on do něj půjde určitě. On to vytraduje. Nevytraduje. No dobře. Zahrajeme si Acolyte of Pain, protože potřebujeme karty. Au. Oh. No jo. Teď vlastně on mění ten život. Sakra. To bude nějaký blbý. To bude docela blbý, ale. To bylo zabijeno. To, z toho budu mít jenom jednu kartu. Schválně se dostal za secret. Jednu kartu X-Flinger. To bude 5-2. Ty bláho. Au. In rage. Musíme sekeru zahrát. Se nedá nic dělat, to musíme přežít těch 5 damage. Secret. Duplicate. On dostal duplicate. To je... Budeme mít jenom 2 život. To je takové blbé. Další duplicate, cože? Sakra, už jsem s... Cože? Co to je? Fuck. The hell is going on? Grim Patrona a Inner Rage opět. Nebo... Sludge Belcher, což by byl 5-3 tont, což není moc extra. Vzhledem Game Patrona a Inner Rage, tak by bylo dobrý asi vytradovat ty Frothing Berserkry. Asi jo. Tak je vytradujeme. No, tak dostanete bonusy, který stejně nevyužijete, super. Tak... To neprohodíš, protože to má stejně. Teď by to neměl prohazovat, ne? To by bylo zajímavý, kdyby to ještě teďka prohodil. To by bylo fakt zajímavý, to by se mi líbilo. To by se mi opravdu líbilo. Oh, whenever minion dies. A oh, Voidwalker. To se mi nelíbí. Inner Rage.
Inner Rage. Tím bychom mohli zabít Voidwalkera. Jo. Schováme za tom. Aspoň takovej jako žeton. Tímhle zabijeme tohle. A půjdeme face. Budeme doufat, že dostaneme Whirlwind. Implosion. A další flashening. To zahrál špatně, mělo zahrát dřív. Au. To. Vůbec nestíhám sledovat, co se děje. Hele, počkej. Teď by mě fakt zajímalo, když zahraju Warsong Commandera a zahraju Frothing Berserkera, který má útok nižší jak 3, takže by měl dostat charge. Jestli to bude platit, když mu přehodí ten život. Tohle vytradujeme, to je jasný. Ale bude to platit? To se brzy dozvíme, to mě fakt zajímá. Nebude to platit. To je jasný, ten charge to vlastně začne fungovat až potom. Škoda. Škoda. Škoda, ale o něho asi přijdeme, protože no, dá implosion. Jasně. Sakra. Au. Další secret. To začíná být trošku nemilé. Já nechci tam dávat. Potřebuji kartu. Whirlwind. Fuck. Sakra. Já nechci dát do toho Voidwalkera. Mě ho stejně ale zabije. Fuck. Ach jo. To není dobrý. Drain life a skvělý. Super, Christ. Ještě mi to hoď zpátky, jasně. Tady přehazuješ jak. Teď mi přijde Whirlwind, ne? Ne. To se taky hodí. To se taky hodí. A to se taky hodí. Tak. A... zabijeme tohle parchanta. Oni mi zabijou Gula. Tak. Výborně. To úplně postrádá tenhle deck smysl tady s tímhle bossem. To je hrozný. Co máš za... Co má ten parchant? To nevím, co má. Ale asi si to brzo dozvíme. Může mít counterspell, spellbender, iceblock. Zase mi to přehodí. Zajímavé. Tady jsem... To mě sice nějak extra asi nepomůže. Iceblock? Ne? Tak ne. Dobrý, tak jsme to zvládli. I když teda jsem tomu vůbec nevěřil. Dobře. Jasně. Blackwing Corruptor, Battlecry, jestliže máš v ruce draka, udělej 3 damage. No, takže další karta, která podpoří vznik Dragon decku. Třetím bosem je Atramides. Okay. Co má za hero damage? Equip a weapon that grows as your opponent plays card. Získej zbraň, která roste s tím, jak
tvůj oponent hraje karty. Takže vlastně, kdybych hrál třeba Zoo, který chrlí rychle karty, tak ta jeho zbraň naroste poměrně rychle docela. Zůstaneme u našeho Variora. Ten se teda zatím osvědčil dobře. I když už to nevypadalo, že by to zvládl, tak to chlapák zvládl. On mě přejmenoval, fakt že jo? Slayer of stupid, incompetent and disappointing minions. Dobrý, máme zbraň, to se hodí, tohle zahodíme. Tři karty, cože? Reverberating Gong. Znič zbraní svého nepřítele. Dobře. Takže, ono jak mu vlastně roste, tak já budu mít možnost mu ji zničit. A to bude asi dobrý počkat až na nějakou, až bude větší. Sakra, má 6 durability. Dva minion nemáme, co? Tak armor up. Není jako co jinýho rád. Coin, co máš za 3 manu? Haunted Creep, proč jsi dával coin? Aha, protože máš ještě dragonek. OK. Můžeme zahrát sekeru. Zabít Haunted Creepera. Nebo můžeme zahrát Acolyte of Pain. Acolyte of Pain. Ne, zahrajeme Frothing Berserkera. Jo. Já myslím, že to je dobrý teďka ještě. Sice on se hodí... On se sice hodí hrát, až bude ten moc udělat... sakra. Aha. Je hloupej. Ještě jsi mi do něj měl třísknout jednou. Unstable Ghoul a Acolyte of Pain, ale tam to už mi nezbývá mana. Co zabít? Bych potřeboval zabít tohle parchanta. Unstable Ghoul by byl fajn, zbavil bych se tohle, jenže zase by získal 2-1 velpa z tohle. Ty bláho, já nemám jak zabít teďka, jinak než tímhle, pomocí Inner Rage a vytradovat ho v podstatě. A pak zahrát Acolyte of Pain. Nebo můžeme zahrát Warzone Commander aspoň. Jo. On mi to zabije tou zbraní, ale... Měl zabije zbraní, tohle pak taky zabije zbraní, to si ještě necháme, zahrajeme Acolyte of Pain, aspoň získáme ještě nějaký karty. Ale mohli bychom použít gong, protože teď mi ho zabije úplně, takže použijeme gong. Ale to bude docela sakra. Ne, dobrý. The face, tak jo, když jdeme face, tak jdeme face. Potřebuji něco třeba jako tohle. Co jiného bych mohl zahrát? Můžu zahrát sekeru a nezabít ho. Sekeru a Warzone Commander. Warzone Commander zemře, protože mi ho zabije. Nebo můžu zahrát Unstable Ghoula, který který mi udělá damage, získal aspoň teda nějakou kartu, ale taky zemře a nic nezabije, zabije paučka jedno a vyvolá 2-1 místo toho, takže to je taky blbá hra. A
tohle se zdá být asi nejlepší teďka, si myslím, volba. On sice přežije, ten trpajzlik, ale... Můžu ho zabít tím zbylým tontem právě. To je to. A nebo můžu použít... Teď by se mi hodil Grim Patron. Mám Whirlwind. Emperor Taurisen. Potřebuji další tont. Tont. A tím bude Unstable Ghoul. A nebo to uděláme jinak. Uděláme to Unstable Ghoul, Sekra a Armor Up. Tak. To mi zabije tím. Udělá boom, já dostanu kartu. Zemřel dráček. On si vyvolá Azure Drake a dostane kartu. Mě ho zabije, dostanu další kartu. Tak, máme aspoň nějaký možnosti. A sakra, vyvolal další vejce. Tak, teď budeme vyvolávat karty a musíme si nechat jednu manu na gong. A... Nevím, jestli nebude mít nějaký velký potvory, jestli není použít už execute, anebo ne. A nebo picnem sekerou, to přežijeme. Picnem ho sekerou tohle draka. Teď, co dál? Nemáme žádného pořádného. Nemáme Frothing Berserkra, nemáme ani Grim Patrona, takže nemůžeme v podstatě nic aktivovat. Takže bych zahrál Emperora Taurisana. A gong. Protože nechci, abych o něj přišel. To by bylo nemilé. No, problém je, že si slevním karty budu hrát všechny najednou a bude velká zbraní. A když zahraju Warzone Commandera zase, tak o něj přijdu, protože mě ho zabije drakem. A nebo můžu... Nemůžu. To nemůžu udělat. Protože Warzone Commander nedostane charge, to dostane pak Cruel Taskmaster. Škoda. To zahrajeme tak, jak jsem říkal. Ale nepoužijeme gong. Protože bude stačit takhle to jedno slevnění. No, vidíte to. Au, on do něj nejde, on jde do mě, sakryš. Máme Grim Patrona. Je panečku věc. Sedm, osm, to je přesně. Tak. Tak, dobře. Kolik máme damage na boardu?
10, 16, 21, to není mrtev, to vůbec ale nevadí, protože to uděláme takhle. Takhle. A budeme tradovat něco? Budeme tradovat. A se zbytkem face? Se zbytkem face, ať se stará chlapec. Tak. Paráda. Levný karty a zbyl nám ještě jeden gong. Super. Tak, co máš připraveno? Vulcanic Drake, jasně, to mě vůbec netrápí. Fairy Dragon, to už mě vůbec netrápí. A Solemn Vigil, OK, tak to už mě naprosto, ale úplně vůbec netrápí. Protože jsi co? Protože jsi kabút. Tada! Grim Patron Warrior. Super deck. Draconid Crusher. No, měl bych se stydět, zabil jsem slepýho dráka. No. Slepýho dráčka jsem zabil. To nebylo ode mě moc hezký. A na závěr tu máme... sám pan velký šéf Nefarian. Sám pan velký šéf Nefarian má Bone Minions. Hero Power. Vyvolej 2-2-1 Bone Constructs. To bude asi bolet. To je hlavní boss. Boss všech bossů. Šéf celého Blackrock Mountain. Nefarian. Cože? Ano. Já přesně tak. Victory or death. To nebylo tak epický jako od Grom Garoše. Oh, 10 armor. To je jako fakt. To je... nemáme zase opět co hrát, to je super. A vajíčko, fajn. Všechno? Hm? Co? Já se vůbec nezlobím. A stále nemáme co hrát. A 2x2, 1. Jasně. Ale aspoň táhneme nějaký karty. Sice to nebude tak efektivní, ale dvě karty jsou dvě karty. A úplně face asi, ne? Úplně face, když to říkám. Co je tohle? Drakonkin Sorcerer. Kdykoliv zaměříš tohle miniona s kouzlem, tak získej +1/+1. Tak ten minion získá +1/+1, nebo co? Asi jo. Asi ano. Sekeru a... Co se sekerou? Sekerou tohle nezabijeme, tohle zbytečný a nic. Vorgena to mi zabije hnedka tímhle. A můžeme zkusit X-Flingera. Zkusíme X-Flingera. Ten je tady jako náhradník a jsem to možná měl udělat. Prvé jsem měl udělat, zautočit a dronout a pak až rád kartu. Exfiltr je jako náhradník za zbraň, za Deathbite, protože ji stále nemám. A udělej 4 damage. Cože? OK, dobře, já se nezlobím. Tady traduje. A 2 damage. OK, tak už můžeme začít pomalu něco hrát zajímavého. Sekeru a Warson Commandera. Tak. Jsme připraveni na další kolo vysílat miniony. Budeme mít... Nebudeme mít charge, dobře.
Sakra. Sakra. Taunt? Nebo Raging Worgen? Raging Worgen a Frothing Berserker? Raging Worgen a Frothing Berserker. Pokud přežije jeden z nich, tak můžeme dát Enrage. A nebo že bychom už zahráli Grim Patrona. Ještě ne. Příští kolo. Schováme ho za taunt. Za malej taunt. Tak. Jo, dobře. Takhle to uděláme. Děláme to takhle. Budeme mít Soulfire. Na co? OK, to mě vyhovuje. To už trochu méně. To už mi tolik nevyhovuje. Ale můžeme teďka zahrát Grim Patrona. Můžeme mu dát Enrage. To získá. Tím vytradujeme. A můžeme si dát Taunt. Takže když ho zabijou, tak Grim Patron najednou jich tady bude víc. Tak, sekeru si stále necháme, kdyby náhodou přišlo něco. Na. Come on. The fuck. Dá další, cože? No, tak aspoň máme stále dva Grim Patrony. Dobře. Ale nemáme jak je aktivovat, no, to je blbý. To je poměrně blbé. Ale schováme aspoň za taunt. Za taunt, který bude útočit. Tak, jednoho zabijeme tauntem, jednoho zabijeme takhle a jednoho zabijeme takhle. Tak. A... cože? Wow, kam letí? Onyxia! Onyxia se přišla podívat. Roar. OK, dobře, co to má za zbraň? Onyxiklo, sakryš. A Hero Power? Hero Power Referent Rains Power from Above. Sakra. Au, jedna damage. Chromagus, sakryš. When you draw a card, put another copy into your hand. Takže kdykoliv vtáhne kartu, tak tam vloží další kopii, což není pěkný. To rozhodně není pěkný a měli bychom se ho okamžitě zbavit. A my se ho zbavíme asi tak, že dáme Cruel Taskmastera. A execute. Yep. Přesně tak. Dáme si. A boom. Boom. Papa Onyxia. To se tady moc nevohřála. Tak co bude následovat? A vrací se nám... Vrací se nám Nefarian. Chudák. No, ne, neumřu. Au. Cože? To je Parchant. A vajíčka! Ještě něco? Ne, už nic. Hup. The hell?
Tak, už tam máme zase nějaký... Zase nějaký ty Grim Patrony. Tu sekeru si furt chci nechat. Ne, se nechce zabíjet ty vajíčka, protože z nich budou 4-4. Co pak s nima? Co pak s nima budu dělat? A Power of Melming! Grim Patroni všude! A teď mu zemře ta další vaj... O, oh, sakra. Oboj. Tradovat nebo kolik máme vůbec damage? 4x3. 12, 14... Mu zbyde 10. Budu muset vytradovat. Budeme muset vytradovat a to se mi vůbec nechce. A budou to trady takový blbý, ale... Máme to takhle, protože se potřebuji zbavit pár Grim Patronů. Ty vole, teďka jak to udělat? Tenhle, že přežije a vyvolá novýho. Tak. Problém je, že já už nezabiju toho dalšího. Zabijeme jednoho aspoň. A zabít i tohohle parchanta. Dáme si ještě zbraň na příště. Pan face a budeme na... To jsem měl udělat jinak, já jsem je měl zabít primárně, no. Je špatný. Ach jo. Já měl zabít primárně 4-4, aby to přežil, ale můžeme to udělat ještě takhle. Tak, kolik budeme mít teď? 8, 11, 14. Jdeme face, nejdeme face. Jdeme face. Jdeme face se vším všudy. Protože dvě damage už prostě nějakým způsobem uděláme. A udělá je sám Garrosh. Loktar Ugar! Uhou! Hurá! Dragonkin Sorcerer. To je docela dobrá karta. To je zajímavá karta. A odměna ve formě Nefariana legendárky za 9 many 8-8. A Battlecry, přidej dvě náhodné kouzla do tvé ruky z oponentovy třídy. Takže nejenom to, co má on v deku, ale z toho, ze všeho, co může mít třeba mák, když hrajete proti mágovi. To je docela fajn legendárka. A nová class challenge, kterou samozřejmě si ukážeme v extra videu. Je jediná, ale třeba bude stát za to a bude to trvat hodně dlouho. Bum, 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 bum. Ano, máme to všechno splněný. A Black Rock Mountain je hotový. Super, na normál. Z heroiků videa nebudou, možná někdy na streamu, ale o tom pochybuju.
Takže jo, já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali Black Rock Mountain, celou sérii i tohle video, a my se zase uvidíme příště, ať už u nějakého jiného videa z Hearthstone nebo u úplně jiné hry. Tak čau.